No, můj příchod se zrodil poměrně rychle, někdy minulý týden, během 2-3 dnů, kdy se to začalo jakoby řešit, nějaký první náznak, tak pak už to šlo poměrně rychle a když jsem se jakoby dozvěděl o nějakém zájmu toho Baníku, tak jsem jako byl jednoznačně rozhodlý, že chci jít. Tak můj příchod se vlastně, nebo moje ukončení v Teplicích proběhlo celkem chaoticky. Bylo to takový ohledně smlouvy, prostě bylo něco daného ve smlouvě, což pak vlastně vedení Teplic po mně chtělo, abych to z té smlouvy si vyndal. Nějak jsme se prostě nedomluvili, tak jsme se domluvili na vzájemném ukončení, že to pro obě strany v tu chvíli tak bude jakoby rozumnější a lepší. No a naštěstí mi to pomohlo v tom, že teď jsem tady, byly tam ve hře i jiné varianty, včetně zahraničí, i něco v Česku teda. Ale jak říkám, no, když jsem se dozvěděl o zájmu Baníku, tak jsem byl jednoznačně rozhodlý, že chci jít sem. Jo, tak vlastně proti Baníku, když jsme doma prohráli s Teplicema 2-1, tak jsem hrál zrovna levýho beka. A je možný, že i ten zápas mi částečně pomohl k tomu jít sem, že si mě trenér pamatoval z toho zápasu trochu. Nahrával jsem na góla, takže doufám, že jsem se tam ukázal v dobrém světle a že tady budu v tom pokračovat. No, jak už jsem říkal, tak Baník řadím prostě mezi top 5 v Česku, co se týče zázemí, hlavně fanoušků, na který se těším. Takže prostě Baník je pro mě jeden z největších týmů v Česku a říkám, byl jsem rozhodlej jít sem jako bez nějakého velkého přemýšlení. Tak jsem především rád, že jsem dostal vůbec důvěru od vedení, od trenéra, od celého Baníku. Doufám, že nesklamu fanoušky, protože tak jsou známí tady, takže doufám, že nikoho nesklamu a slibuju si od toho, že tady zvýším nějakou konkurenci, že se prosadím a že navážu na tu moji kariéru, že zase jdu o krok dál, než jsem byl.